Přáteličkové, já tady mám krásnou, nádhernou a úžasnou Barbie kočičku. Je z blízké vesnice, má tady ještě kamarádku, možná sestřičku, nevíme, krásnou kočičku Můrku. Obě holky jsou vlastně byly přijaty v rámci kastračního programu. Jenže jejich léčba se trošku protáhla, zrovna tady tyhle dvě superkrásky, prvotřídní parádnice, Můrka a Barbie, jsou holčičky, které jsou mazlivé. Tak, Můrka, na kterou jsme koukali před chviličkou, ta měla trošičku rýmička se jí rozjela, takže jsme to dávali do pořádku. Tadyhle nádhera Barbie, na kterou koukáme, ta si zase šla do rány, takže to bylo takový velký. A když už měla dohojenou ránu, sundal se jí límeček a zase to rozšťourala, takže jsme museli řešit dál a holky tady nakonec zůstanou, budeme jim hledat nové domovy, jsou obě dvě krásný, úžasný, milovaný, mazlivý. Já přejdu zase tady k Můrce a holčičky vás zdraví a hlásí se o pozornost a přihlásí se zase o pozornost. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.